Sambara, Amány, Chameleo dilepis. Krásný mladý zvíře vybarvený. Barví, když je ve stresu, moc se mu to nelíbí. Je kolem 11 hodin. Jsem zajímavě zbarvený. Teplota 26,7, vlhkost 74. Daří se mi to zaostřit. Tak jednou jsme našli hnedka tady u cesty. V tomhle porostu. Druhý byl tady vejš. Takhle. Podíl cesty.